Ahoj, dneska testujeme flyboard na Orlíku od firmy Flyboard.cz. Jdeme se nalodit na tamhle ten vor, který s náma celý odjede na hloubku a tam si zalítáme. To je dobrý, to máme úplně s vyhlídkovou plavbou, ne tady? To je vlastně taky dobrý, když s váma přijdou kamarádi se dívat, tak nemusí zůstávat někde na břehu, ale mají s váma takovou vyhlídkovou plavbu po Orlíku. Když jsme dorazili na místo, dostal jsem neoprén, helmu, vestu a zaškolení, jak flyboard funguje a jak ho ovládat. Jsou to vlastně vodní trysky poháněné skútrem. Teoreticky podle toho, kam je nahnete, tak tam letíte. No, jdem to zkusit v praxi. Je to fakt pecka. Trochu jsem se bál, jak to půjde, ale po pár minutách jsem si to osahal a pohoda. Ve vzduchu lítáte asi do 3 metrů. Mně to přišlo hrozně vysoko, jako kdybyste měli nějaký super schopnosti. A pak se můžete z té výšky vrhnout do vody, protože na Orlíku, jak známo, je docela hloubka. To je taková výhoda oproti tomu, než když jste třeba v Praze na Vltavě. No a tohle vás bude zajímat. Když vám to začne jít, řeknete instruktorovi a on vám odemkne kloub mezi oběma tryskama. Takže v tu chvíli je můžete naklánět nezávisle na sobě a otáčet se tak kolem vlastní osy. To je další dimenze flyboardové zábavy. Podle mě si flyboard užijou všichni, co mají rádi vodu, rádi blbnou a učí se nové věci. V tomhle případě létat. Flyboard je vhodný i pro děti, a to od 12 let. Tak a to je konec zvonec. Já letím!